Ahoj kluci, dnes tu mám hosta Matouše a je to ajťák, tak si dneska pokecáme. Ahoj Matouši. Ahoj Honzo. Prosím tě, vím, že ty jsi nějak studoval informatiku, mohl bys nám říct, jak jsi s tomu dostal a podobně? Přesně tak. Tak studoval jsem informatiku vlastně na vejšce, předtím jsem chodil normálně na Gimple bez zaměření a dostal jsem se k tomu tak, že jsem měl vždycky tak nějak, jako, řekněme, pozitivní vztah k těm technologiím, ačkoliv jsem teď jako, řekněme, vystudovaný ajťák de facto, tak bych se neoznačil jakoby za nějakého jako programátora nebo kodéra nebo něco takového, ale myslím si, že mi to dalo jako dobrou průpravu do toho chápat nějak ty technologie, mít k ním jakoby nějaký vztah, protože si myslím, že jako prostupujou naše životy čím dál víc a tím pádem vlastně i ty všechny jako všední profese. No, vím, že děláš v jedné mezinárodní společnosti a rád bych udělal otázku. Uhodněte, pro kterou společnost pracuje. Dá pár indicí a dolů pod video do diskuze napíšete váš tip. Jo, první tři vyhrají tričko. Kdo uhodne, kde dělá. Mohl bys nám říct svoji práci v nějakých indicích? Dobře, tak vlastně ta firma, pro kterou dělám, je technologická firma. Druhá indicie je, že bych řekl, že její produkty používáte téměř každý den. A ta třetí indicie je, když se zamyslíte, kde se třeba teď koukáte na to video, tak by vám to mělo napovědět taky. Tak indicie máme, cenu pro vítěze taky a pokračujeme dál. Takže práce ajťáka, já to vidím kluky tady, jo, sedí za počítačem, nehejbou se, žádný pohyb, všechno je bolí. Měl jsi ty nějaký zdravotní problémy? Jo, ale k tomu se dokážu velice dobře vztáhnout. Vlastně se mnou to bylo stejně. Já jsem k pohybu neměl nikdy jako až zase tak jako dobrý vztah. To znamená, že já jsem třeba od 15 let prostě ve výsledku jenom seděl u toho kompu, ať už jsem jako pařil hry nebo dělal školu. A to samozřejmě jako by se na člověku poznamená. Hmm. To znamená, že terapeuti nebo trenéři by to jako to nazývají jako horní skřížený syndrom, dolní skřížený syndrom, ale laicky je to prostě takový, jak člověk sedí u toho počítače jako Tyrannosaurus. To znamená, že se mu fakt jako hodně skříví ten trup, vzadu to jako ty věci ochabne, přesně tak, vepředu se to smrskne, přesně tak. Takže vlastně ty jsi uvědomil, že vlastně s tvým tělem není to v pořádku a jak to začal řešit? Přesně tak. Já jsem si tehdy jakoby řekl, OK, měl bych se jako nějak začít hejbat, ale přišla mi ta myšlenka až jako později, než bych chtěl, takže třeba až jako kolem 25, když jsem fakt jako těch hezkých pár let seděl v té práci, v té kanceláři a teď se na mě trošku i začali kupit kila, nepopírám. Takže já jsem si tehdy řekl, OK, něco jako začnu dělat a tehdy jsem si to jako řekl s kolegama ještě v mojí bývalé práci, že budeme spolu někam tady jako chodit organizovaně, aby jsme měli ten kolektiv. No ale začali jsme jakoby bohužel, dneska bych to přehodnotil jako bohužel, tím, že jsme začali chodit na takový ty skupinový lekce typu kruhový trénink a podobně, který jsou podle mě relativně náročný, taky tam pravděpodobně chodí i třeba dost lidí, ten trenér tam nemusí mít vždycky jakoby kapacitu na to vlastně všechny ty lidi ohlídat, nebo třeba na to nemusí mít ani dostatečnou průpravu znalostní. Jasně. Takže já jsem začal jakoby tímhle s tím, což zpětně hodnotím, jakože to možná bylo zbytečný, ale jako nelituju toho, že mě to jako k tomu pohybu vůbec nějak dostalo. No a našel jsi cestu, tu základní, a to byla jaká? To mě zajímalo, jo. Jak vlastně jsi napravil ty disbalance. Nakonec jsem si k tomu našel cestu tak, že jsem si skutečně, že jsem se za tu dobu jako dostal k několika různým trenérům, od každého jsem si jakoby vyslechl třeba jako část nějakého názoru, poskládal jsem si to sám, že myslím si, že člověk jakoby svoje tělo zná jakoby nejlíp, takže je dobrý to nějak přehnat přes nějaký kritický rozum, přes kritické uvažování. A já jsem vlastně jako došel k tomu, že jsem začal místo nějakých jakoby velkých želez a velkých silových cviků, které vypadají hezky, tak jsem začal dělat spíš takové věci, které jsou, řekněme, jako kompenzační k tomu sedavému způsobu života. Takže já jsem začal jakoby se zaměřovat hodně na trup, na ten core, na to držení těla. Mám na to doteď jednoho senzačního trenéra, s kterým vlastně jakoby cvičím několikrát týdně. A já jsem vlastně za těch pár let, ne až zase tak jakoby náročným cvičením, si myslím, že dokázal jakoby se víc naučit o tom svém těle za prvý a za druhý fakt jakoby spevnit všechno to jakoby kolem páteře a ty malé svalíky, který člověk ani neví, že má ve výsledku často. Vlastně to je ta nejsprávnější cesta, co můžete udělat. Začít zevnitř. Od sebe za prvý a zevnitř.
všechny malé svaly posilovat. Pak můžete začít cvičit něčím takovýmhle. Matouš je už v té fázi, že prošel tím objevováním, dokázal si zpevnit ten střed těla a dnes už dokáže cvičit s takovýmhle kettlebellem. Dokáže mávat s takovouhle činkou kolem hlavy a už mu to nedělá žádné problémy. Tak Matouši, tvoje práce je náročná, ale je náročná i psychicky? Řekl bych, že jo, nějaký stres to asi vzbuzuje. Samozřejmě člověk si musí vypracovat nějakou odolnost vůči stresu i mentálně, ale pro mě třeba upřímně ten pohyb i v tom hodně pomáhá, protože je to pro mě i takový způsob, jak třeba jednou za čas vypnout hlavu a fakt jako zaměřit se, ani ne tak relax, ale buď relax, nebo se zaměřit fakt jako jenom na ten pohyb toho těla a myslím si, že to jako hezky odplaví ty problémy z hlavy často. Chodil jsi na nějaký kurzy třeba, jak zlepšit něco, myšlení, jo, potlačit kritické myšlení, jo, zlepšit nějaký dechová cvičení, prostě něco s vlastním tělem? Příležitostně asi jo, párkrát jsem na nějakým takovýmhle třeba i kurzu byl, ale myslím si, že člověk nemusí ani jít nezbytně na kurzy, dneska je toho plný internet, fakt jakoby na YouTube jsou různý třeba videa na dechové cvičení, na meditaci, na mindfulness a podobně. Mm-hmm. Co ty a neřesti? Máš nějakou? Alkohol, cigarety? Neřesti samozřejmě jakoby mám, byť se s nima snažím bojovat. Alkohol jako mám rád, piju samozřejmě, nějak to jako patří k tomu společenskému životu, který si teda teď bohužel moc všichni neužíváme. Takže jako alkohol jako piju. Ale je pravda, že když třeba už ho piju příliš často, tak si třeba řeknu, OK, dám si na chvíli pauzu a i to má jakoby něco do sebe, když si dá člověk jako takzvaně detox. A co se týká kouření, tak k tomu jsem jakoby nikdy nepropadl. A lehké drogy. Kouření si myslím, že je jako taková zbytečná věc. Člověk se to naučí většinou mladý, vypadá to jakoby zábavně, když to někde vidí, nebo cool, ale přijde mi to jako zbytečný návyk. Omezuje to život, ničí to fakt, jako, já nevím, plíce, chuťový buňky, stojí to peníze ve výsledku. A s lehkýma drogama jsem si taky jako v mládí jako zkoušel, samozřejmě ne nic drsného, párkrát jsem si prostě dal práska trávy, ale není to jako by něco, u čeho jsem jako zůstal, nebo co bych nějak jako do života potřeboval. Ani se mi třeba upřímně jako nelíbil ty lidi, kteří u toho zůstali, tak vlastně si myslím, že se na to naučil jako příliš moc spoléhat. No. Souhlasím s tebou. Máš nějakou oblíbenou knihu, film? To by třeba kluky zajímalo. Oblíbený film asi takhle ti jako nevysypu z rukávu, ale obecně mám rád jakoby sci-fi. Nejsem jako až zase takový čtenář. Bohužel ke smůle mojí rodiny, která se mě k tomu snažila celý život dokopat. Star Trek, Star Wars, všechno. No, taky může být. Takže jako sci-fi je fajn, už jenom vlastně k tomu, že k tomu mám blízko skrz ty technologie, takže dobrý sci-fi jako tím nikdy nepohrnu. No. Co zdravá výživa? Vydáš to nějak? Zdravou výživu jakoby a asi trochu i řeším, bych řekl. Já bych spíš jakoby řekl tak, že dávám pozor, co jim. Nemyslím si, že bych nějak vyšiloval se stravováním, ale snažím se jakoby nejíst zbytečné věci, nebo třeba nejíst věci jenom kvůli tomu, že přede mnou leží. Takže nejím prostě nějaký jako přesmažený věci, nejím moc jakoby fast food, přijde mi to trošku zbytečný. Tak kluci, Matouš se nám představil a vaším úkolem je uhádnout, pro jakou mezinárodní společnost dělá. Poprosím dolů pod video, do diskuze, napište vaše tipy, první tři vyhrávají naše školní trička. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit příště. Pěkný den, mějte se.